Šmám, můžeš mě přestat kousat, tak seš idiot. Ahoj, jsem Aki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska zase tady máme banana, protože tam vyšel update. Byl jsou to nějaký nový banání, ale samozřejmě máte tady zase opět kód pro vás něco fajn, něco zadarmo. Jsou to zrovna coiny, což je dost neobvyklý, něco tam hodíme, je nám to v celku jedno, co budeme hrát. Kód dáváte tohle ten free gold, já jsem si to ještě teda nedávala, teprve budu muset. A 250 coinů, to je celkem dost, jako co si budem, takže jsem velice ráda a asi se teďka nebudu koukat na ty nový banány, kvůli tomu, že začíná hra, ale pak se na ně hezky kouknem. Dneska tady máme dost, já si myslím, že ty hry budou velice rychlý, protože jsme tady snad jenom ve 4 lidech, takže pro nás dost neobvyklý, takže myslím si, že to bude celkem takový jako menší hardcore, bych si uměla říct. Tvá challenge. Taková jako jo, ale takže to je takový nezvyklý, trošku se toho obávám. Vůbec nevím, co mám na zádech, něco jo. Dort je když tak dole pod schodama, máme růžovej s třešničkama. A jo, já už taky nějaký mám v ruce. Roblox se mi trošku seká, takže já se nikam čupnu, zalezu. Jo, mě taky tečko, úplně tak jako divně se to trhá. Hrozně moc. Ale to je tu minihrou teda. Já si možná zkusím dát grafiku níž a uvidíme, jo. To je úplně divný. To je ta mapa. Čumte na to. Vidíte takový ten zásek. Za prvý to nereaguje tak jako já, ale zároveň to je takový jako kouskovaný. No nic, nebudem to asi řešit. No, je to děs. Sorry, ale teďka to není z naší chyby. Což je dost obvyklý. Ne, vlastně, my s tím problém nemáme. Ale co se dá dělat? Jako já přijdu teďko dolů, tam je to úplně v pohodě a když jsem byl nahoře, tam se to trhá jak hovado. Mně přijde, že fakt jako něco, jak ten udělali ten update, že asi nejspíš tady něco se podělalo na nějakých mapách třeba. Ale možný to je, jinak kód je 645. Jo, tak já vím, kde jsou ty tlačítka, tak já tam jdu nahoru. Okej, já jsem teďko, teďka jsem taky dole a přijde mi to taky jako v cejku. Byť? Jo, vypadá to, vypadá to jako, že jo. Ale nahoru, čekám, když se to začne. Banán, ne. A jo, fakt že jo, nahoře se to seká. Jo. Teďko jsem taky znovu přišel zase nahoru a zase se to trhá. Aha, jako kot je, počkej, my už můžeme utíct, teda ještě ne za 50 fakt? Sekund. No, ale jak to říct, teďka jsem byla kousnutá, což vůbec nevadí, vlastně už nemáme co dělat. No, jako jo. Teďka musíme už jenom čekat tady na to, než budeme moc utíct a říkám si, že nevím, jestli půjdu nahoru či dolů. Já jdu dolů, protože on je nahoře, ale teďko jsem byl nahoře a teď se to vůbec zase netrhalo, tak já už fakt nevím, to je podle mě tou hrou teďko, no. Je to možný, já jsem tady dole, čekám 20 sekund, mám na zádech furt to valentýnský srdíčko, kouknem na to, jestli tam není náhodou něco na záda, něco nového, co bychom si mohli když tak pořídit, takže tak. Jakoby něco tam je, jsem koukal, ale nevím, jestli se ti to bude líbit, že bys si to chtěla koupit. No dobrý no, Venda hlavně mluvil o nějaký třešničce, co je jako skin na banána, když chytáte a je to ve tvaru třešničky, tak jsem trošku zvědavá, protože co si budem, vždycky když někdo má třeba ten pomeranč nebo jahodu nebo tak, tak to vypadá v celku zajímavě a v celku se nám to i jako líbí. Na záda tady máme kytička, ten štrlístek. To možná štrlístek, to se mi moc nelíbí, no, to je pravda. Asi pravděpodobně asi nic jiného nového možná není. Co se týče banána, ta číča, to je divný. Jo, je to extrémně kočka divný. Kočka v boxu? Jo. Dobrý, jako klasický ten, no prostě tohle se mi moc jako Patrik? Nelíbí. Patrik, ano. PBNG, nevím co je tohle, to má asi být něco na někoho. Absolutně allowed, to taky nevím co je, to je jako kdyby jak spadlej kelímek. No, že na něj má na sobě kelímek, když tak přijde, no. Tohle Sugar Rush vypadá v celku zajímavě, ale jako ty třešničky vypadají fakt jako dobře, celkem mě zajímalo, jak to vypadá, ale stojí to do 12 000, se zbláznili. No. To jako na to nemám, ale vypadalo to fakt hodně dobře, takže kdybych měla těch 12 000, což nemám, tak bych se to možná i pořídila. Protože vždycky takovýhle fakt jako dobrý skiny, nebo zajímavý, nový, originální, tak stojí tolik. To je vždycky nejhorší. Lidi, nechcete nám někdo poslat 12 000? To mi řekla by, že ani v této hře se nedá něco posílat. No, nedá, ale jo, počkej, kočka jde teďko po nás. Čuž na to. Jo, tak se koukneme, počkej, ještě tam někdo blízko je. Ten týpek se jmenuje Ježiček. Ale musíš mi do to klikat, ty pindo jedna černovlasá. Boha.
Jinak, až budeš mít kód, tak mi ho ještě tak řekni, kdybys ho někde viděl, protože jsem u těch tlačítek. Jo. Zase se to opět seká. Trhá. Jo, taky. Trhá se to úplně brutálně. Tak je možný, že to je fakt nějakým tím novým něčím, co tady prostě přidali. Takže když tak můžete lidi napsat do chatu, do dařů. Jestli se vám to děje taky, protože jako to je divný, že to je už druhá hra a děje se to, jo. Takže to je takhle bídné, teďka nevím, kde je ten dor, tak ho pak najdem. Tady možná, jo, tady máme aspoň mezi kolečko, knížkama, nebo co to je, ne knížky. Okej, to vzadu, okej, jo. No. Koukám, kočka s krabicí, ještě jsem jí teda nepotkala, máme teda poslední ten, já si tady vezmu shield a běžíme směr teda dort. Teďka nevím, dort, nevím, jestli je vlevo nebo vpravo, to nevím. Ale jinak pro dnešní den, tak tam mám, že musím 7x přežít, což je celkem dost, ale nic nereálního. Ano, mám teda dort, ještě nám chybí jeden dort. A druhý mám nějaký mapě, že musím přežít. Jo, to je 2-4-1. 2-4-1, tak já to zkusím tam teda rovnou dát, když ne, já už jdu pryč. To už je, 2-4-1 už je. Ježiš, kočka, ty vogo, já byla úplně vedle ní. Si ti nevšimnul? No, jako stál tam, ale jako přišlo mi, jak kdyby nehrál, nebo něco takovýho, že stál jako na místě. Tak jdem, dobrý. Což bylo divný. Ale dobrý, zvládli jsme, vidíte, strašně rychlý hry, sakra. Jako je to tím, že na nás prostě je, což jsme tady jenom jako v pěti, jo, takže to je fakt jako hodně rychlý. Ale jako nevadí, zase to je zase o něčem trošku jiným, když tam není prostě tolik lidí. Ale samozřejmě, no. Kdyby asi jeden z nás byl banán, tak je to obtížný někoho zabít. Já se spíš právě jenom divím, že se na nás ještě furt nikdo nenapojil. To fakt je úplně divný až. To? Nevím. Jako je pravda, dneska máme neděli, dopoledne ještě, nebo 10:30, jo. To si myslím, že už byste jako mohli být vzůru. takže jakože je pravda, že se na nás ještě nikdo nenapojil. Ale máme tady podle mě jednoho Čecha, který se jmenuje Ježiček. Ale jo, od nás jo. To nebude. To nebude určitě, ne, no. A počkej, jakože potřebuješ žád? Banana? Jo. Banana. Aha, pop parlo. Banana Bash Fun Center zase jo. Já potřebuji. Že nechtí dávat escape. Tak skválně teda, jaká bude mapa, jestli bude moje nebo tvoje? To je taky pravda. Ne, to bylo všechno po jednom. A je, super. Tvoje je? Jo, aha, Maki je banan, super. Jo. Teďka to bude pro mě oříšek, je vůbec zabít, najít a máš, to. Prosím tě, teďko zakázáno mě chytat, protože to mám jako quest, prosím, jo, tak mě nezabíjej. Děkuji. To nemůžu rozhodně jako slíbit. Jak jakože nemůžeš, to má být tvůj cíl, že mě nemáš nechat. Je, tady někdo vzal schodíčku. Ježiš, tady se to teďka strhá, to je strašný. No je to takové, ale hrozně, krocánka. Je to takový nepříjemný, nepříjemný na oči to je hrozně. Jako jo, ještě navíc teďka, když můj banán celkem shiny, oproti tomu, že tady to neshiny, tak je pravda, že to je takové sympatické. Jako ale jo, no. Tamhle jste udělali kvestíky, tamhle je krocan. Krokrocancan. Ale jsem chtěl jenom říct, že máme ale na jednu stranu jedna sej málo, ale jsou tady chytrý lidi a dělají questy. Není to nic o tom, že by si hned čupli někam a čus, jo. Opravdu jsem docela rád, že tady jsou jako taky ty normální lidi, co to hrajou. Hele, to je taky pravda, to se musí nechat, to je taky pravda. Tak, ty tady třeba holka začala dělat zase další questík, takže super, tak dobrý. No, ty už máš pak jenom 36 sekund. No ty vago, vy jste fakt jako rychlí. Jako... Potkala jsem zatím jenom dva lidi, jo. Aha. Takže, dobrý, jo. Takže asi tak. Když má někdo ti ukous. Kde? Ty vole, na druhé straně, tak to nejdu. Jak jako daleko. Nejdeš? Tam je to moc daleko. Pat sem, holka, pat sem. Sem. Víš to, že tam je banán? A ňam. Byl jsi to ty? No. To vůbec nevadí, já jsem si jednu holku... No, tak nic. Vatce, ne, pojď sem ke mně, ahoj Maki, měj se, čau. Jednu jsem stědla, jsem velice rád.
Velice šikovná, jo. A možná ještě, ne, ten už je rychlej, ten je rychlej, ten je rychlej. A škoda, málem, vidíte to, málem byl snězen i ten Kroucan. Bohužel, aspoň jednoho jsme dali, zrovna to byla loka, která podělala všechny kosty. Sorry, ale co se dá dělat, jo, prostě tady je úkolem zabít lidi. Jo. Takže teďko mám dát, prosím tě, tu tvoji mapu, jo? Jakže se ještě jmenuje, abych na to nezapomněl? Banana Pop Parlor. To je... Ta spodní vlevo, myslím. Já vůbec nevím, jak to vypadá, když mi takhle řekneš název, ale dobře, tak... Já taky mám. Budu ale pro viděla to hlasovat. Jsem to, že to bylo, myslím, že dole vlevo. Dobře, budu pro to hlasovat, protože já už quest mám hotovej. Takže bana... Jo, tady to. To je nějaká ta zmrzlinárna, ne? A, jo, možná jo. Takže vlastně, když to takhle jsme, dnešní díl můžeme pojat, děláme questy. Nebo quest. Ano. Tak, a kdo bude tentokrát banánek? Bohužel mohl bych to být teďko já, že? Má velkou šanci, že to bude Venda. Není! Jo, není. Jak jako jo? Promiň, ale já jsem fakt nechtěla, abys mě zabíjel. Zrovna bych jako po tobě přesně jenom šel, že jo, když abys ten quest neměla. Co? Počkej. Jakože já tě tady hezky nechávám a ty jako bys mě sežral? Vůbec ne. Nepřipadá ti to jako blbý? Ne. Co? Cože? No. Ty vogo, jinak kód je 467. Vůbec nevím, jaká, kde to je, jo. Já myslím, že je tady. Tak ne, zkus tady předtím býval. Já ne. Se podívám ještě jinam, kde vím, že ještě kód bývá. Ne, tady taky není. Ale je tady obraz, aspoň něco. Mhm, on se občas to prostě mění, nevadí. Teďka jdeme asi k banánu, no. Ale to nevadí. Banánačku tady vidím za dveřma, jak tam nějak skáče, jak dement. Dobrý, no. Tak, a tohle to máme. Super. Co máme? No, udělal jsem zase další věcičku a jo, čtvrtík. Bum. Bum. Chybí nám jeden quest a asi to budou teda ty kódy, ale absolutně nevím, kde to je. A já už si ani nepamatuju ten kód. 469? Myslím, počkej, já ti ho když tak řeknu, jestli ho budeš potřebovat. Jo. Banáne, běž pryč. OK, 4, 6, 7. Tyve, furt to nevidím. Já jsem u close. Ty jsi u close a já prostě furt to nevidím. No, já taky teda vůbec nevím, kde by se to teda mělo nacházet. Je ono možný, že už to někdo udělal, jo? Takže mi to tady... Jo, už jo, už jo, už jo, už jo, ještě musíme vydržet minutu. Už to je docela dost dlouhý, jo. Když mám, můžeš mě přestat kousat, tak seš idiot. Asi jo, jo. Je Vendová odpověď. Tak jsi idiot, no asi jo. Venda si umí i odpovědět. Neříkám, no, hodně lidí to dělám. Já mám naštěstí všechny tři srdíčka, čekáme 35 minut, 34 sekund, no, tak 30... Já jsem idiot. Venda si už taky odpověděl. Šel jsem rovně, teďka já jsem si začal něco žmoulat v oku, protože mi tam něco začalo to vadit a najednou já šlápnu na to jo, banán. Jo, jsem to viděla. Kvělý, no, jsem tě našel na šlupku, no. Tady já obcházím sloup, aby mě neviděl, ale dobrý. Vypadá to, že asi odcházíte, že cool. Ale kam furt leze? Nevím. Je to demen. Za frutkým stolem. Dobrý, už jde dovnitř. Takže 8 sekund, krása. Já jsem ráda, že jsem přežila, že aspoň získám 50 coinů jen tak vlastně za quest. Jsem možná i ráda, že Venda umřel, ale to je detail. Cože? Jak jakože, že jsem já umřel? To máš smutnit. Ne. Rozhodně nezapomeňte si dát ten kód co nejdřív, aby vám to nezmizelo, protože co si budeme, 250 coinů je celkem dost a kdo asi tady hardní coiny, nebo obecně se snažíte získávat coiny, tak je to fakt velká suma. Takže tak, já asi bych to tady ukončila, sice nám chybí asi ještě 4 přežití, ale pokoušet to nebudu to natávat, protože co si budeme, skin je krásný, ten třešňový, ale hodně drahej, co si budem, chybí mi přes polovinu víc, takže bohužel na to nemám. Hrajeme to stále pouze v 5 lidech, což je taky na prd, ale to vůbec nevadí, bylo to taky aspoň pohodový a klidný, aspoň jsme si udělali questy, to, co jsme chtěli, sice možná jsme je dělali méně, než když je plný server. Jo, že fakt tam byli jako hodně dobrý ty lidi, že to vzali, takže asi bych to tak řekla. Já doufám, že se vám to líbilo. Vemte si ty coiny, my se uvidíme příště a čus. Čus.